Lákají tě třeba, tak vlastně, když to ještě nějak vezmu postupně, bouldery, lezení na obtížnost indoorové, jako venku, potom jako big wall v Yosemitech. Říkám si, láká tě nějak lezení na cepinech, třeba nějaké mixy nebo těžký dry tool, jestli si to... Úplně jako na cepínech mě to moc neláká. Já rád používám ruce a lezečky. Připadá mi ten pohyb jako daleko zajímavější a daleko komplexnější, když se používají ruce a lezečky, než když se používají ty cepíny. I třeba to těžký dry toolový lezení mi připadá takové, když se do toho jako člověk víc opře, tak vlastně pochopí, že většina těch cest je třeba sekaná a že vlastně není vůbec trvanlivá, protože prostě ten cepín vždycky ten malý chyt jako do určité míry zničí. A co by mě lákalo jako nějaký větší alpinismus, když to srovnám s lezení na El Capitanovi, což je v podstatě skalkařina, akorát trošku delší, tak někdy bych se chtěl určitě podívat na nějakých vyšších hor. Ale vlastně ano, může tam být klidně i kus toho ledového lezení, ale to gro toho lezení by mělo být o skále. Ale takových stěn si myslím, že se na světě stále jako najde hodně. A kdyby se do toho spojilo ještě nějaký jako troška objevování, určitě třeba destinace Grónsko, která mě určitě láká, chtěl bych se tam někdy podívat. To jsem jako, tam jsem jí mířil, že vlastně spolu s tím horským lezením se člověk trošku dostával do takového dobrodružnějšího pojetí toho cestování a toho lezení. Nevystanou Grónsko, ale Patagonie, Pákistán a tyhle země. Takže vlastně narážím i na nějaký tvůj, jaksi odolný vlastně v podmínkách, že trošku jako větší zima, jak se s tím pereš, nebo opravdu spíš jenom v těch ideálních podmínkách, jako v dodávce, nějak jako v kempech, anebo si nucen se vystavit takovým exponovanějším podmínkám někdy? Tak málo kdy, no, ale málo kdy se jim vystavuju, protože jsem doteď vesměs se soustředil na to sportovní lezení, kdy nebyla vlastně potřeba se vystavovat těm extrémním podmínkám. Na El Capovi to taky není, že jo, nic extrémního, ale určitě jako mám chuť to zkusit. Já sám nevím, jak moje tělo na to bude reagovat, ale určitě ta chuť jako to zkusit je. A nevnímáš se jako takový choulostivější typ člověka nebo osobnosti, že vlastně jako ta zima tam jako asi spíš nechci. Tak já mám zimu obecně rád a myslím si, že jako jsem schopnej líst poměrně velké země. A to určitě jako do těch horivých hodar. Další otázka vlastně, jak ty vnímáš z mého okolí nějakého Denis a tak dále, jak jezdí na ty výjezdy, tak hodně řeší, jestli spí jako ve stanu, anebo spí v dobrém zázemí, co se týče toho sportovního výkonu, že fakt jako musí být dobře vyspaní, nalazení na ten výkon. Je ti to jedno, jestli spíš prostě na nafukovačce ve stanu, anebo prostě v nějakém multivanu dodávce jako se zázemím pro ten sportovní výkon, jestli tohle jako řešíš? Tak samozřejmě, když ta možnost spát v autě, ve vytopeném autě je, tak je to lepší. Je to otázka, no, tak třeba to teplo večer je samozřejmě jako dobrý, určitě je důležité se mít kde protáhnout. Když vezmu, tak spát v autě pod stanem nebo v autě je téměř jedno. Spát v zimě ve Španělsku pod stanem nebo v autě, to už je trošku rozdíl. Ale já třeba jako spánek vnímám jako velmi důležitý, ale když bych měl vybrat mezi jako brutálně měkkou postelí, která mě vůbec nebude vyhovovat někde po ubytování a ve stanu na karimatce, tak téměř jako volím radši ten stan na karimatce, no. A vzpomeneš si na nějakou takovou, víš, jako, že z lidí třeba, co jezdí hodně do hor, tak vždycky mají takovou tu noc, kterou nechceš, kterou si jako vybaví, že byla strašná, že jako nespali, zažil jsi to někdy možnost, jako takové nějaké bivakování třeba, já nevím, jestli na policii, jestli se to něčeho takového. No a asi jako největší dobrodružství bylo, když jsme vylezli nos s tátou, dolezli jsme tam někdy o půlnoci, akorát začalo pršet a totálně jsme se při sestupu ztratili a prostě bylo jasný, že pod mě cestu dolů nenajdem a byli jsme totálně promočení a měli jsme jednu mikinu a nějakou lehkou bundu a museli jsme překlepat kosu až do rána, až do rozednění, no. A to mě asi v životě jako nebyla větší zima, no. Možná jsem usnul na 5 minut, ale... No,
právě v souvislosti s těmi Big Wally, jak si nakousl Yosemite, tak jsem byl v kontaktu s jedním klučinou a oni pojeli, myslím, že taky Ozlin Nose a pojeli to, že šli, vzali si prostě jenom mysli, vzali si jeden spacák a tak dále. Jak ty přistupuješ ty k těm svým projektům, že jsi tak jako těžké věci? Máš tam opravdu ten support v tom, že ten táčák prostě ti odtahají lidi a ty prostě fakt se můžeš koncentrovat na ten výkon? Nebo řešíš každý gram taky? Tak samozřejmě já při tom big wallovém lezení většinou jsem se právě spolíhal na ten jako plný support. Takže když vezmeme třeba ten můj úspěch na Don Wallu, tak tam opravdu Pavel odtahal téměř všechno. A to samozřejmě jako hraje roli alfa a omega. A je třeba samozřejmě jako to říct, že to je součástí toho stylu. Jo. Jasný, kdybych si to odtahal sám, je to daleko hodnotnější. Ale tak zároveň jsem se tím jako netajil, že jak to bylo. Nebo aspoň mám ten pocit. Ještě takhle jako veřejnost, ať už nelezecká nebo lezecká, tak vždycky vnímají ten jako největší extrém toho lezení, že ti blázní prostě spí ve stanu v té stěně. Díváš se na to po těch zkušenostech a po těch nalezených metrech a strávených dnech v těch stěnách jako pořád na takovou tu jako největší romantiku, vy prostě v Portaledži ve spacáku zalezli a prostě se koukat z toho kolného profilu na to okolí, a nebyla taková pruda, ale radši bych prostě slez jako sil dolů a ještě žmaroval. Tak jako spaní na Portaledži mě baví, ale zase jako na El Capitánovi to nelze brát jako nějaký jako velký dobrodružství, no, tak člověk je pořád v podstatě kousek od auta a když chce, tak za 2 hodiny slaní a je auta, že jo. Být na Portaledži někde v divočině v Patagonii je úplně něco jiného. Jo, chápu, že už to máš. Asi jsem se trošku ohrán. No, naposled jste vlastně, nebo naposled si tohle spaní absolvoval na podzim, když jste byli v Yosemite, měli jste takový jako trip po státech. Jak bylo, když to jako vezmu nějak na mapě nebo na globusu vertikálně, tak jste celkem jako urazili zajímavou vzdálenost, co se týče skrze nějaké prostředí, ať už to byl Utah, ať to byl Yosemite, ať to bylo Chile. A jak se tam pral s těmi podmínkami, nebo jak třeba, když si budeme bavit konkrétně o tom spaní, tak jak moc proměnné to bylo, jak ty teploty střílely? Vím, že mě to stalo vlastně jako naší 12 stovku a tak já jsem si jako říkal, jestli ti někdy nebylo moc teplo a jestli někdy samozřejmě ten spacák baví, platí tomu. Tak byli jsme tam v listopadu, takže ve státech bylo vesměs všude dost zima. Kromě Yosemite, ale tam zase jsme spali dole v kempu 4, kdy kemp 4 je, myslím, nejchladnější místo vždycky celých Yosemite potom na podzim, protože jak je to údolí hluboký, tak už tam svítí sluníčko jenom pár hodin denně, ale je tam v podstatě i mruere jako takový chlad a vlhkost nemusná. Takže být tam jako dlouhodobě v tom kempu 4 je takový trošku jako represivní, takže tam se ten teplej spacák v noci jako rozhodně velmi hodí. No a jak potom jsme byli ve smyslu roku, kde myslím po ránu bylo někdy -8. A tam jsme spali teda buď v karavanu, který myslím, že k ránu občas tam byli i zevnitř auta námraza, a v Utahu tak tam taky po ránu mrzlo. Takže tam se určitě jako dobrý spacák hodil. V Chile jsme sice byli na jaře, tamním, na konci listopadu, ale i tak tam po ránu vzhledem k námořské výšce byla docela kosa, takže jsem určitě přílišným teplem stále jsem byl takovým jako tělesném komfortu, no. A tam jsme spali postanem. OK, teď zase přejdu trošku, možná i pro tebe takovému, jak to říct, přínosnějšímu téma, nebo takovému více filozofickému. My se v Patizonu snažíme i přes ten malý rozměr, který v tuhle chvíli máme, tak jako dbát na nějaké ekologické principy, na nějaké zodpovědné jako fungování, ať už jsou to, že bereme peří, které má certifikát RDS, jako zodpovědný přístup vlastně k chovu hus, nebo DVR, které je prostě co nejšetrnější a tak dále, přes dalších věcí. Vybíráš si ty firmy, se kterými spolupracuješ na bázi sponsoringu, taky podle toho, jak se chovají na základě těch etických principů, prostě jak je ten udržitelný jakoby rozvoj firmy? Vidíš se potom, s kým spolupracuješ? Tak, určitě je to pro mě důležité, jak z hlediska těch sponzorů, tak třeba z hlediska produktů, které jako sám kupuju.
A myslím si, že je třeba na to dbát, protože v dnešní době možná se jakoby ten důraz na ekologii, ano, dbá se na to, ale je třeba jako se taky dívat na to, kde ta ekologie dává smysl a kde ne. A právě ještě mám takovou čerstvou zkušenost, se týče té osobní úrovni, když se podíváme každý jako sám do zrcadla, jak se chováme, a měli jsme jet s kamarádem do Pakistánu za lezením a on mi to vlastně teď položil 3 měsíce před odletem. On to zrušil hlavně kvůli létání a kvůli tomu způsobu, jakým jsou ty expedice pojaty. Jsou různé možnosti, jak ty můžeš vlastně vykoupit tu svoji letenku, že třeba přispěješ, jako vyvážíš tu zátěž. Řešíš ty tohleto nějak v té osobní rovině v těch cestách? Určitě mě to jako znepokojuje, protože ta uhlíková stopa moje je určitě velká. Zatím jsem určitě nedospěl do fáze, že bych se sám chtěl omezovat, ale určitě naprosto akceptuji, že to moje chování je do určité míry jako egoistický. No. Jako vlastně v minulosti už nám některé značky ukázaly, že opravdu můžou ovlivnit dodavatele materiálu svými vlastními podmínkami, ale musí se tak začít vlastně chovat ty největší tahouni na trhu. A pak si myslím, že jsou schopni vlastně ohnout celé odvětví tím směrem. Já si myslím, že ta doba je tomu nakloněná, že se to jako děje pomalu. Samozřejmě, pokud se bavíme jenom čistě o outdoorovém trhu, tak z hlediska jako celého průmyslu na světě je to úplně nezanedbatelné množství, ale samozřejmě nebuďme pokrytci, jako někde se začít musí, takže... A když teď zase ještě vezmeme, bavili jsme se o nějakých firmách, o té osobní rovině, když teď vezmeme lidi nějak podle národu, přeci jen říkal si možná nějakou velkou uhlíkovou stopu, ale to taky znamená, že si poznal hrozně moc kultur, hrozně moc jako národu. Jak byste tomu hodnotil Čechy, nebo když to vezmeme české lesce, nebo ta outdoorová komunita, jsme takový jako proekologičtí tady v tomhle tom, přemýšlíme nad těmi věcmi v porovnání, já nechci nikoho úplně jako stavit. To těžko říct, u nás je to asi trošku menší móda, ale aspoň se něco dělá. Jo. A taková poslední otázka. Ty sám máš nějakou jako představu, že bys třeba někdy chtěl mít nějakou vlastní značku něčeho, nebo nějaký produkt, který si ti jako líbí, že si říkáš, ale v tomhle se vyznám, tady mám spoustu jako nápadů, jednou až pověsím takové to úplně vrcholové lezení na hřebík, chtěl bych třeba začít šlapat do toho, máš něco takového? Tak zase jakoby, že jo, používám nějaké věci při lezení, ať už to lezecké vybavení od lezeček, sedáků, lán a tak dále. Ale nejvíc si myslím, že asi rozumím jako to, po čem se fakt leze, jsou lezecký chyty. A do toho si myslím, že jakoby tomu rozumím už teď na to, co je třeba špatný chyt a co je dobrý chyt. Zatímco ve všem tom ostatním vybavení myslím, jako musel hodně dovzdělávat. Já nevím, třeba v lezečkách určitě prostě takhle já můžu říct, že tohle mě sedí a tohle mě nesedí, ale proč vlastně mě to nesedí a co tu botu dělá všechno dobrou, tak v tom bych se musel jako hodně učit.